Dámy a pánové, dobré odpoledne. Pokud se k vám dostal program dnešního odpoledne jenom v kusech po přednášejících a příspěvcích, tak vás tady vítám, protože někteří jste přišli až teď. Pro ty z vás, kteří už jste tady na celý ten odpolední blok, tak ohlašuji začátek druhého příspěvku v rámci té konference pro ty místo k bydlení. Mám velikou radost, že do Plzně přijela paní profesorka Anna Mogenová a že promluví tady odsud. Její příspěvek má název Smutek z ontologického hlediska. Já ji sem zvu a přeju vám. A teď nevím přesně co. Tak teď si připadám jako poslanec. Tak, vážení a milí, to mé téma smutek z ontologického hlediska chce říci něco hrozně jednoduchého a myslím, že to všichni už znáte. Jde o to, že trochu smutku do našich životů náleží naprosto bytostně. Ten smutek, Heidegger mu říká Trauer, přichází jako Grundstimmung, jako základní naladění, které k nám přichází, on říká, z bytí samého. Ontologický vztah, ontologické pochopení smutku je rozumění, kdy smutek je onen Trauer, který přichází z toho, co je úplně shodné s tím nadpisem této minikonference, který mi přišel domů mailem a který zněl propast neskrytosti. Ten smutek, který je ontologický, do života náleží. To bytí samo není žádný předmět k popisu. Proto k němu věda nemůže. Tomu bytí říká Heidegger der Abgrund. Je to propast, ze které vzniká svět. V tom světě nás nosí ta země. Mezi světem a zemí je štrajt. To je ona hádka. A pak je člověk in der Entgegnung k bohům samým. Ne k bohu jednomu, ale k bohům samým. Gegnung je setkání v protikladu a od toho setkání v protikladu se ještě něco odtrhává a to je onen smutek. A ten smutek tedy patří k životu, bytostně. A proto si někdy myslíme, že každý smutek léčit hned nějakou chemií je zkrátka obrovská chyba. Čili ontologicky vysvětlovat znamená vždy pochopit, že daný problém se ukazuje z nějakého pozadí, že z toho pozadí vyvstává, jeví se, je tedy jevem, řecky a latinsky fenoménem,
vstupuje do světla, ale to světlo umožňuje to, že pozadí propouští ten problém do zjevu. To je onen pohyb, o kterém mluvil Lukáš. Náš život je existence, je vyvstáváním do určitých podob, figur z nějakého pozadí. Pokud tím pozadím je bytí samo, pak se nacházíme ve spáře, která se nazývá Die Fuge v němčině u Heideggera. A tato spára, kterou člověk vyhmatává celým svým dlouhým systováním, v mnoha prohrách, v mnoha výhrách, v mnohých smutcích, ta spára je místem toho nejbytostnějšího domova. Je usebráním, kdy člověk se nachází, jak říká Heidegger, slovy Hölderlinovými, nachází se v ohňovém středu, ve kterém žije z vlastního pramene a usmiřuje Entgegnung mezi bohy a lidmi a Streit mezi zemí a světem. Člověk je onou bytostí, která tento svět vlastně vylaďuje. A toto vylaďování je naším životním úkolem. Když člověk žije ve své spáře k bytí samému, tak vede život ontologický. Ale ta spára není vztahem. A nedá se pochopit z logických kategorií, respektive jen z logických kategorií. Je potřeba tu spáru vyhmátnout skrz, jak říká Lukáš, i skrz utrpení, skrz bolest a největší nebo nejlepší způsob, jak vyhmatávat tu spáru, která patří jenom nám a nedá se podsunout žádnou psychoterapii, žádnou filozofii, žádnou technikou. Je to to, co člověk musí najít sám a hlavně musí na to mít odvahu. Co chybí současnému člověku, je především odvaha k tomuto hledání vlastní spáry. Staří Řekové říkali, že každá věc musí mít své správné místo. A přirozenost spočívá v tom, že každá věc v tom kosmu, což znamená řád, má své správné místo. To správné místo, to je ona spára, to je die Fuge, to je ona die Verfügenheit, která u toho Heideggera znamená, že člověk se dokáže jen svým vlastním způsobem vztahovat k bytí a to není dobře říct vztahovat, prostě žije v té spáře, našel to své správné místo a tomu dává distanci od soucen. Tomu dává svobodu, která je svobodou, kdy člověk žije z vlastního nepodsunutého základu. Současný planetární svět podsunuje lidem jejich základy, jejich prameny. Nežijí z vlastního. Neusebírají se z toho, co je jim nejvlastnější.
německy eigene. Proto ten Heidegger tak často mluví o Ereignis, což se překládá jako událost, úvlast, ale ono je to prastaré uvlastnění, kdy se člověk našel ten svůj pramen, ale najít ten svůj pramen je možné jenom, a teď je to právě těžké, jenom neustálým tázáním, které vyrůstá z bytostné privace. To znamená z celkového nedostatku, který v sobě nosíme, a ten nás žene k těm otázkám, a v těch otázkách, a tázání je opravdu zbožností myšlení, jak to říká Heidegger, když ty otázky k sobě pustíme a dokážeme prodlévat v jejich jaksi jalovosti někdy, protože nepřichází odpověď, vydáme se té nicotě, té plné prázdnotě, uneseme ji, tak pak najednou opravdu přichází blesk a to je onen domov, to je to, co je na životě a na filozofii tak krásné, že vám dává v okamžiku obrovský dar a ten se stává nadějí pro celý další život. Jak žijou dnešní lidé? Žijí pouze onticky, většinou pouze onticky. To znamená, žijí ve soucnech, ta soucna popisují, mají na to metodologii, věří v jedinou souvislost, která je důležitá, ta se jmenuje kauzalita, hledají příčiny, které jsou při činu, ale příčina IT a kauza, která je při činu, ta je pouze v prostoru a v čase. A co je v prostoru a v čase, to afikuje, dotýká se jenom i soucen. Ale člověk je bytost, která osciluje jako Herakleitovský šíp v jeho luku mezi zemí a nebem a v tom, co tvoří protiklad mezi zemí a světem, a je tou cestou, tím pohybem hledání, které má právě smysl v tom, vědět o tom, co je zbytí. Já si téměř každé prázdniny, když jsem na chalupě, tak se znova vracím k Odyseji od Homéra. A teprve letos mi došlo, že Achilles, když chce pomstít smrt svého přítele Patrokla, tak musí jít do boje s Hektorem. Jeho matka Tetida mu říká, ale Achille, pokud to uděláš, tak zemřeš. A Achilles na to řekne, matko, já nechci sedět na břehu moře u lodí zahnutých, jsa břemenem země. Mně poprvé došlo, že být břemenem země, to je ontologické pochopení hanby. Když se chápe hanba ontologicky, tak je něčím, co schází přímo z toho celku bytí. Není to jen nějaká vlastnost, která může být od člověka odříznuta nebo k němu nějak přilepena. Ale je to něco bytostného, co se nedá odmyslet, co se může jenom přijmout a řešit. Achilles tedy nechce být hanbou země. Země velká máma, Gája. Nechce být břemenem země. Tak je pochopena hanba ontologicky. Ale my dnes chápeme skoro všechny problémy pouze onticky.
Což znamená, že hledáme tedy příčinu, to je používáme kauzalitu, jsme zataveni v aristotelském čase, protože příčina je vždy před účinkem a aristotelský čas je číslo pohybu, arytmos kinézeos, čili každý vědec hledá tu příčinu, která je příčinu, ale ten čin už je v čase, ten čin už je v prostoru. Ale tady je něco ještě hlubšího. To, co umožňuje prostor i čas. A to, co umožňuje možnost prostoření a časování v sukcesivitě, v té následnosti, to je ono bytí, které je základem ontologického umění, protože ontologické rozumění je založeno na tom, že z pozadí, které není předmětem, které nemůžeme změřit, schází to, co se jeví a co už je možné změřit. Čili ontologické porozumění problému vychází z toho, co je posledním pozadím, a tím posledním pozadím je bytí, které umožňuje ukazování všeho, co na světě a na zemi jest. A aby toto bytí mohlo umožňovat ukazování všeho, tak musí být naprosto protikladné tomu, co se na tomto pozadí ukazuje, neboli fenomenalizuje. A proto toto bytí nemůže mít žádný tvar. Když nemá žádný tvar, ale je, a to je ten problém, který v té filozofii vždycky je, tak je vlastně něčím, co nemůže neděsit člověka. A pochopení toho, že bytí, které nemá tvar, umožňuje tvary. Že umožňuje všechno to, co je kolem nás, znamená vlastně tomu bytí poděkovat, než tady taky nemuselo být vůbec nic. Čili rozumět tomu problému ontologicky znamená pochopit, jak se ten problém ukazuje z toho, co je jeho pozadí. To je vlastně základ celé fenomenologie. Tam o nic jiného nejde. Tam jde jenom o to, co se ukazuje, z čeho se to ukazuje. Ano. Karteziánské myšlení, které je vlastní současné vědeckosti, se táže pouze z toho pozadí, které umožňuje matematizaci, protože je vedeno obrovskou touhou po jistotě. Jistota v dnešní době má funkci pravdy. Nespravda není neskrytost, která se vytrhuje ze skrytosti. Ale pravda je certitudo, jistota, která může být dobře kontrolovatelná, dá se plánovat a dají se skrz toto myšlení řídit ostatní lidé. Heidegger mluví o tom, že největší problém současného člověka je, že nežije z vlastního pramene, ale žije z podsunutého pramene, který dostává ze života kolem nás. A zde jsou dva fenomény, které je třeba trochu vysvětlit. Ten první fenomén se jmenuje Das Gestell a těžko se překládá do češtiny. Das Gestell je vlastně fenomén, který nás předem objednává pro jistou funkci v systému, pro jisté postavení mezi lidmi. Ten systém je
je v tomto ohledu tím pozadím, ze kterého ten člověk vyvstává uprostřed soudcem. Gestalt znamená, že se dá všechno předem naplánovat, pak se to dá zkontrolovat a tímto způsobem se vede vlastně planetární život v dnešní době. A tak člověk čas od času má pocit, že ten jeho život není bytostný, ale že mu tak nějak nepatří. Ten druhý fenomén se nazývá die Machenschaft a znamená, že se vlastně všechno dá zařídit. Dá se to zařídit opět prostřednictvím systému, prostřednictvím kauzality, jen aristotelské časovosti v sukcesivitě. Dá se to zařídit skrz subjekt objektivní figuru, která je základním rozvrhem současné vědecké racionality. Ale pokud chcete být v tom ohňovém středu, a chcete prožívat bytí, pak se musíte tím bytím stát. To bytí není něco vedle vás. Je to podstatou oné die Kehre, kterou ten Heidegger říká v těch posledních letech svého života. Bytí není něco jaksi k přemýšlení pojmovému. Tím bytím se člověk musí stát, ale současně musí pramenit ze svého vlastního pramene, být v ohňovém středu a usebírat v sobě bohy, zemi, ostatní lidi a svět. Toto, co jsem vám teď se pokusila říct, je strašně stará věc. V 10. knize Platónovy ústavy se popisuje, jak jeden voják, který už byl mrtvý a ležel na hranici jen podpálit, aby měl pohřeb, najednou jmenoval se R, tak R se najednou ztratí a jeho mrtvola se ztratí a po velmi dlouhé době se najednou R opět objeví a vykládá lidem, že se dostal do hádu, aby lidem vydal svědectví. Tato část, ta 10. kniha ústavy je většinou vykladačů Platóna pochopena jako pohádkový mýtus, který nemá vůbec žádný smysl. Vykládá tam R pak toto. Duše, které vycházejí z hádu, musí projít k vřetenu nutnosti, kde je Atropos, Lachesis a Klóto, což jsou ty osudové ženy, které jsou také ve všech pohádkách. A ti zastřihují nit života každému člověku, každé té duši, která se tam objeví. Pak si každá duše musí vybrat los, který má před sebou na zemi, to taky každá duše učiní, a pak je teprve to zajímavé. Platón tam vykládá, že duše potom musí přijít po té Aspodelové louce zavřete na nutnosti, kterých je 8, mají jednu osu ocelovou, že to těch 8 nádob, na které vždycky sedí ta siréna a zpívá ten tón, dohromady to ten kosmický akord, který znamená to kosmos, ten řád tohoto světa. A pak ty duše všechny jdou po obrovském poli, kterému se říká Létépédio. A to pole je děsivé, strašlivé. Nic tam neroste, nic nevzchází do tvaru. Nic se nefenomenalizuje, nevstupuje do světla. Nic tam nevstupuje do existence. Naopak, všechno, co tam je, zachází do skrytosti.
do hrozné skrytosti, která děsí. To je ten děs, který já třeba znám, když se potápím v moři a jenom nevím, kde je nahoře a dole. Ano? Nebo ten děs, který znám velmi často, když řídím a oni jsou všude ty nájezdy a výjezdy z těch dálnic stejný a já jenom nevím. Ano? To jsou ty děsy ze stejnosti, která v podstatě je plnou prázdnotou a je součástí našich současných životů. Ano? Ty duše prožívají hrůzu a jdou tam celý den. A jsou, jak říká Platon, unaveny a k večeru pak přicházejí k řece a ta řeka se jmenuje Amelés. To je řeka zapomnění. A když ty duše jdou a kolem jsou ty ohně, když všechno tam hoří, tak mají žízeň a tak začínají hrozně pít z té Amelés. A teď se ten Platon zastaví a řekne, pokud ta duše pije příliš přes míru z Amelés, tak zapomene na to, co si musí sama v sobě přinést do života, zapomene, řečeno heideggerovsky, na plnou děsivou prázdnotu bytí, která i když je plnou prázdnotou, i když je děsivá, tak přesto umožňuje, že z tohoto bytí vyvstává úplně všechno, to je tedy náš svět, který máme rádi. Proto ten Platon řekne vlastně, že to, co je pozadím, je to dobro, které se nedá nikdy nějak vydefinovat, než každá definice vede okamžitě k nějaké totalitě a k nějaké hrůze. Ano. Co je tedy nutné? Když ontologický člověk chce trošku žít, tak musí přijmout plnou prázdnotu bytí, musí se na ní trénovat. Ti psychoterapeuti musí toho svého svěřence k tomu otevírat. Ano. Ten život prostě není ničím jiným, než pravdivostí tohoto ontologického pobytu. A proto ten Heidegger řekne, že člověk není já. Člověk není já, člověk je selbst, to, co je pod já. A to, co je pod já v tom selbst, to je Dasein, že Dasein je pobyt teď a tady v rozvrhu svých možností a to Dasein je možnost, která vyvstává z toho, čemu se říká celek bytí. Heidegger teď má strašné postavení ve světě. Já jsem teď byla v Aténách na Science analytické konferenci a tam se pořád jenom mluví o tom, že Travny, to je ten pán, co teď vydává ty spisy, které se jmenují Schwarze Hefte, ty černé sešity, že tam jsou hrozné věci. Byla jsem v Berlíně 14, nečetla jsem nic jiného než černé sešity. Ono jich je 34 a já jsem četla jenom band 94, 96 a 97, čili ne úplně všechno. Ale v těch knížkách jsem zatím nenašla, možná, že najdu, až budu číst dál. A zatím jsem tam nenašla nic, co by bylo nacistického a ideologického. Tohle říkat je docela dnes nebezpečné. Ale vstupovat do nebezpečí znamená vlastně žít ze svého vlastního pramene, žít ontologicky, alespoň někdy, to není možné pořád, ale alespoň někdy, ta opravdovost je člověku odnímána, aniž by člověk sám si toho všiml, protože on je těmi systémy a strukturami, které jsou objektivně platné, vědecky založené, jsou verifikovány popperovským způsobem, jsou falzifikovány. Ano. Ty systémy nám podsouvají něco, o čem si myslíme, že je to naše vlastní já, že je to naše vlastní selbst. A to není pravda. Ten člověk musí sám sebe hledat, vyhmatávat. Tak, jak to říkal Hölderlin, když chodil podél Dunaje, Ister, a nechával přicházet na sebe nord-ost, to je ten vítr, který přichází z východu a ze severu, a v tom větru on nechával k sobě přicházet zlaté, těžké sny. Zlaté, těžké sny
jsou návratem domů, do usebranosti svého zelbs, kdy zelbs a bytí je totéž. To nejvyšší, co v tomto myšlení je obsaženo, je rozdíl mezi totéž a mezi stejností. Totéž je vždy to, co je jenom jednou. Kdo prožívá to bytí jako plnou prázdnotu, jako parmenidovské jedno, jako platonské dobro, tak cítí něco, co je jenom jedno. Co tedy cítil ten Platon, co cítil ten Augustín, co spousta ostatních lidí. A tady se vytváří něco, co je úplně uchvatné. My tomu říkáme spirituální konex, že ti lidé dokážou žít u téhož, i když jsou úplně v jiném čase. A tohle to je zdrojem obrovské naděje z té filozofie. Obrovské naděje. A dává to člověku sílu. Tak teď bych skončila, můžete mě trhat. Skutečně si myslíte, že je to jedno, které se potom jako proměňuje dobou, nebo že mu tak jako rozumíme? Já jsem to neřekla všechno. Ano, dobře, krásná otázka, děkuji vám za ní. Toto je vždycky jedno, ano? A nemůže být mnohé. Stejnost je to, co je u mnohosti, třeba 4 auta jsou si podobná, jsou stejná, ale musí být 4, ano? To, co třeba cítí, když se dostává k tomu bytí, ten Platon, ten Augustín, ta Hannah Arendt třeba, to je jenom jedno, ale to je dáno negativně privací. Ano? Negativně privací. Ale naplňuje to člověka něčím, co Patočka nazval. Dnes už zase jsou na světě věci, pro které stojí za to žít. Jestli si vzpomínáte. Tohle je velká síla filozofie. A proto jí tak málo politiků má rádo. Proto se čím dál tím méně učí na vysokých školách. Proto čím dál tím více se vysvětluje jenom historicky. Takže vy se musíte k té maturitě naučit ta díla a kdy žili a takovéhle věci. Ale to, co je podstatné, to, co ten život dokáže učinit opravdovým, tak to tam dost často schází. Já vím, že jsem to asi řekla moc složitě, protože to ticho je úplně až bolestivé. Prosím. Já jsem tady, jste se nehlásil. Tak když myslíte, že jo, tak jo. Já mám v sobě takový pocity, který teda řeknu, že se vám říct, že když z vás slyším, tak je to pro mě velmi nadějné. Jakkoliv je to těžké a pro analyticky vzdělaného člověka zapamatování, tak vždycky do zítra odpoledne a pak už moc ne. Ale některé ty stěžejní věci tam jistě zůstávají.
takže jsem vám chtěl poděkovat. A měl jsem do toho takovou asociaci, jak to říkal v tom závěru, jak ti politici to mají rádi a je možná zase přijet do Baruse, protože žít, že jsem někdy v 87. zažíval na nějakých seminářích, tuším anglických poraden, takový ty přednášky lidí, jež jméno se zapomněl, který byli tak jako by to šedá zóna nebo trochu disentu. A pak se to nějak jako proměnilo a u těch vašich přednášek mám tíž pocit, že říkám si tak v tom historickém kontextu kéž, já nevím. Dobře, myslím, že bych k tomu mohla říct jenom toto, což je taky zajímavé a hrozně důležité. U toho Heideggera je historie a dějiny. Ta historie je popis událostí v kauzální souvislosti, přesně, metodologicky, ale ty dějiny jsou cestou k počátku těch dějin a ten počátek se liší od toho, co popisují historici v tom, že počátek se v tom člověku počíná, jak to říkal také Lukáš, on se v něm rodí. To rození je to nejdůležitější, co se děje v tom přijímání toho druhého v psychoterapii. Já schválně říkám ve vztahu, než mi to slovo trošku už jako vadí. A přitom se i ten psychoterapeut proměňuje. A tohle je asi to vůbec nejdůležitější. Čili to, co je důležité, je, aby člověk pramenil z toho svého pramene. A to pramenění je vlastně alespoň někdy rozením. Proto je pak ten člověk opravdový a bytostný. Jinak není. Jinak vždycky hraje nějakou roli, která přichází z toho Dasein v podobě tedy podsunuté, která není jeho a ze které pak musí nějak utíkat. Čili probouzet toho člověka k němu samému znamená, že ten člověk sám v sobě musí něco zrodit v počátku. A o tom je vlastně celá filozofie, od počátku až do dnešní doby. Pokud není zrovna politická, kde jde o to, kdo má jakou moc a tak dále. Tak. Prosím. To samozřejmě taky hrozně oslovilo a taky je to takový nadějný a já teda musím ještě vzpomenout Leoše Horáka, na který to tady všichni vzpomínáme, že jako v jeho blízkosti mě se vlastně podařilo porozumět Heideggerovi a já v tom právě tu radost a tu naději vidím. Jo? Ze začátku, když jsem se s tím setkala, tak mi to přišlo strašně, jsem se bála, jo, depresivní a tak. A pak se to nějak změnilo a tak to je teda tomu, co tady bylo řečeno a během toho, co jsem vás poslouchala, tak kromě jiných věcí teda mě přišlo hrozně důležitý jako velká výzva pro dnešní dobu a pro tu dnešní situaci, co je. Vlastně taková ta odvaha vystavit se tváří tvář těm věcem a vlastně i v té nejistotě, jak jste mluvila vy, jak mluvil Lukáš, vlastně vydržet, až se právě ze sebe ukáže ta cesta k řešení těch problémů. A jako jakákoliv jiná věc, myslím, že bude cesta mimo. Ano, přesně. To je ten ontologický postoj. To je to, co ten Hölderlin vždycky, když nechával přicházet ten vítr, on se mu vystavil, prodléval v tom. A pak přicházely ty zlaté těžké sny. Totiž ta časovost, kterou člověk v sobě nosí,
To není ten Aristotel, který funguje v těch vědách. U níž deskripce je základním mechanismem, jak chápat ten svět. To, co je podstatné, je, že v té přítomnosti u každého člověka je obsažena podstatná minulost. My říkáme die Gewesenheit, teda taky říká Heidegger, die Gewesenheit. A Wesen je podstata. Gewesenheit je dění té podstaty. Dění té podstaty. A v té přítomnosti u člověka je vždy ta podstatná minulost. A spolu s tou přítomností ta podstatná minulost rodí a vytváří ten rozvrh do budoucnosti. A to je Dasein. Čili do toho Dasein vždycky patří i ta podstatná minulost. A podstatná minulost je to, co se v člověku zrodilo. A k tomu ten psychoterapeut se musí nějak dohrabat. A pozná se to víc z otázek toho, jak vy říkáte, klienta, než odpovědí. Protože v těch otázkách je ta intence, kterou ten klient nereflektuje, nerozebírá. On v ní prostě v otázkách, on v podstatě, já to řeknu natvrdo, nelže. V těch odpovědích si to trošku někdy chce nějak vypadat. Ale v těch otázkách, čili to bytostné tázání je klíčem k tomu vydržení té skrytosti, která je tou podstatnou minulostí u toho klienta, že jenom z toho se pak může, a také se tak děje, se tvoří jako samozřejmost rozvrh směrem do budoucnosti. Čili co je důležité, je u toho Heideggera čas. Tento čas se jmenuje temporalita. Temporalita tedy má v přítomnosti podstatnou minulost a také už předočekávanou budoucnost. A do tohoto pole má vcházet ten psychoterapeut. Já to neumím, upozorňuji, já jsem jenom učitel. Má podle Heideggera vcházet ten psychoterapeut, aby rozkryl nebo pomohl rozkrýt tomu klientovi, z jakých počátků se tvoří jeho rozvrh směrem do budoucnosti. Ta temporalita, ta časovost je taky něco, co vůbec není nového. To nacházíme u Augustína. A proto taky u Platona. Je to u Herakleita. Ano, to u Herakleita. Čili opravdu nic nového pod sluncem. My se vracíme v účastenství k tomu, co už tu dávno bylo řečeno, jakožto to jedno, které dokážeme znovu v sobě porodit, jakožto to, co je totéž, co je jedno. Proto řekne Gadamer, že filozofie nemá pokrok, má jenom metexis, má jenom účast. A to bytostnou účast tím, co už tady dávno bylo řečeno a porozeno. Jenom to musí ten člověk v sobě porodit znovu a pak je v totéž. A pak žije z vlastního pramene, pak je doma. Pak najednou ten Platon je pro něj bližší než ten manžel vedle na posteli. To je možné. Jenom poslední věc. K tomu ontologickému myšlení patří ta Gadamerovská teorie Verstehen, neboli rozumění, která znamená toto. Problém
pro toho psychoterapeuta, teď mluvíme se jenom v teorii, já to neumím dělat, ano. Problém u klienta musí být u toho daného psychoterapeuta odpovědí. A teprve od té odpovědi musí ten psychoterapeut velmi pomalu se dostávat k tomu pozadí, z něhož ta odpověď vyvstala jako odpověď. To je, on musí se dostat k těm otázkám. Ty otázky on musí vytrhnout z té skrytosti. Oni jsou v tom pozadí. Ano? Čili to obráceně. Ano? A pak je možné věci porozumět. Jinak se pouze popisuje to jevové, aniž by někdy se člověk dostal k tomu, co je kontext, co je celek bez marka, co je pozadí, co je background, co je intergrund, jak se to různě říká. Ano. Běženci utíkají, to je odpověď na skryté otázky. A vyeruovat ty otázky znamená porozumět současnému světu v tomto problému. Nemoc je nemoci se pohybovat po cestě životem v tom vyvstávání, v té existenci, jak říkal Lukáš. Ale ta nemoc je odpověď na skryté otázky. Na skryté otázky. A k těm otázkám se dostat znamená hermeneuticky rozkrýt problém. A hermeneutické rozkrytí toho problému je ontologické myšlení. Už stačí. Děkuji. Jestli má ještě někdo? Ano, prosím, promiňte. Jenom to asi bude krátký. Potřeba bych nějak smířit s tím, co krásného všechno jste tady řekla. Mám v tom jednou trochu pochybnost. No. Hovoříte o vlastních prameních, tomu rozumím, a o odsunutých pramenech. Má to nějakou souvislost, nebo je to blízké tomu, o čem hovořil Lukáš ve své kazuistice, o obrácení k výkonovosti? Ano. Ta výkonovost, to je Gestell a Mochenčat. Ano, přesně. Ten svět dnešní ovládají v podstatě politici, právníci, bankéři a ekonomové a podsouvají nám samozřejmost, kterou my nemůžeme nepřijmout, protože se stala podmínkou našeho přežití. Ale co můžeme, je, že si v sobě ve svém myšlení vytvoříme distanci a to je možné jenom tehdy, když se dostanete nad tuto systémovost, to jest, dáte si tu otázku, z čeho se to ukazuje, z jakého pozadí se ty systémy a jejich objektivita a racionalita a nevyhnutelnost, z čeho se to ukazuje. Čili já nemluvím o ničem jiném, než o tom, co ten Patočka tady zanechal. Že péče o duši, ta epiméla perités psychés, je cestou k tomu, co zakládá naši svobodu. Svobodu dokonce i od smrti. Proto on říká, dnes zase stojí za to žít, protože jsme došli k něčemu, došli jsme k tomu otřesení našich jistot, to znamená v tázání, to znamená v privaci, která je opravdu hrozně důležitá. To znamená pustit k sobě ty otázky. To nejvyšší v našem světě se neukazuje přímo. Protože to nejvyšší nemá margo. Margo je okraj. A co nemá margo, není předmětné. A my chceme všechno popsat jenom jako předmět. To chce věda. V pořádku.
Ale ty předměty, které mají Margo, se ukazují jakožto předměty s okrajem jenom díky něčemu, co tu nemůže nebýt, protože všechno, co jest, se ukazuje. Fenomenalizuje.